Laboratoř Ticha vzbudila velkou pozornost návštěvníků světové výstavy Expo 2015 v Miláně. Po ukončení je nyní přemístěna do Národního zemědělského muzea v Praze. Expozice nabízí jedinečný pohled na krásu a jedinečnost lesa, která zde v propojení s technikou odhaluje jeho skrytá tajemství. Čím více budete potichu totiž, tím více toho uvidíte, jako při procházce skutečným lesem. Název Laboratoř Ticha charakterizuje to, jak se člověk má chovat v přírodě. Když se procházíte lesem a jste potichu, tak toho uvidíte víc, než když potichu nejste. A úplně stejně je to tady v té expozici. Když se postavíte tady k tomu našemu květníku, tak začnete komunikovat s informační technologií, která si vás všimne a začne si všímat toho, jak se chováte. A když jste potichu a vnímáte to, co vidíte, tak vám začne nabízet informace a pohledy, které jsou zajímavé a které vám nenabídne, když potichu nejste. V momentě, kdy člověk začne komunikovat s počítačem řízeným programem, který expozici vlastně řídí, otevřou se návštěvníkovi větší a větší detaily tohoto známého lesního biotopu. Člověk komunikuje s informační technologií, která sleduje, jak se ten člověk chová, a zobrazuje mu les a k tomu nějaké další informace. A informační technologie zároveň modeluje životní podmínky tomu vzorku lesa, takže mu modeluje den a noc, modeluje mu závlahu, modeluje mu i vítr. Takže tohle všechno, vlastně ty tři prvky se k sobě nějakým způsobem chovají, něco si říkají a něco od sebe navzájem přijímají. Hlavním posláním expozice je, že když se chováte k přírodě ohleduplně, tak z ní získáte daleko víc, než když je tomu naopak. Expozice Laboratoř Ticha je stálou expozicí a návštěvníci Národního zemědělského muzea ji mohou vidět každý den, kromě pondělí.